Ahoj, zdravím vás, Gudu z Venge Flu Brothers a nesu to výjimečně společně. S kým? Se mnou, s Vojtou, no. Konečně se nám podařilo spojit, tudíž uvidíte zápas na nože a smrt, protože nehráli jsme proti sobě již Ultimate Team přes 2 roky a teď se to může vynahradit a uvidíte můj tým proti jeho Beast týmu, který už brzo zajisté poznáte. Jeho sílu nosnou, která se mi absolutně nelíbí. Tak já myslím, že na to můžeme začít. Jo, přesně tak. Taky jsem celkem rád, že konečně jsme to zprovoznili. Jinak, kdyby se, jak jsem, už jsem natáčel o tom video, když vás to s někým nechce spojit, tak se podívejte na to video, je tam úplně jednoduchý návod, který má pár kroků, jen dostanete ten program a máte zajištěné, že vás to spojí většinou. Nám to funguje, snažil jsem se to dát někomu dál, tak snad to bude fungovat dál. Tak, ale teď už k zápasu. Tak jo, budu, já tě teda spojím. Uh-huh. Ne, spojím. Pozvu. Uh-huh. Tak, vidíte, že já budu hrát s tímto týmem, od minulého se to nic nezměnilo. Tudíž, dáme připojit ke hře. No, toho se celkem bojím. No ale, až uvidíte tým Vojty, tak to je něco opravdu trolského, hnusného, nenáviděného. Tak, a já výborné. Mám zapnout anti-cheat, tak za to, no to nevidíte. Anti-cheat na mě, jasné. Tak vidíte, že podle 74, 70, 68 u něho hodnocení asi už předpokládáte, co to je za tým. A ano, je to Silver. Nahrotu nejvíc obávaný mlapa, který je naprostý haluzák, který vyhraje naprosto všechno, naprostně úplně jakýmkoliv obráncem. Plus tam ten Korejec v obraně je neprostupný beast, který brání 4x líp než Thiago Silva a Ramos dohromady. A tak uvidíme, Dante je taky pán. Tak. Tak, jdeme na to. Rozehrál Vojta. Ty jste mohli vidět to z... Jo, tak už je to tady lidi. Klasika. Tak, lagy naštěstí nejsou. Takže... No, mám kvalitní VPN, tak je to paráda. Tak, trošku se s Roycem proběhnem. Jo, aspoň ten out. Tak, tam vidím levu. Ne, to je Draxler na levu. Lewandowski, tak toto byla tutovka. Co vybíjaj s Neuerem? Já to vyhnul pořádně. Vyběhl, já jsem nikdo neviděl. No schválně, no důkazy budou. No, kde vyběhl? No měl jsi vyběhnout dál. Easy. Humlas, ty ale na Neuera. Teď máš fakt luxusní protiútok, který nic nebude, protože u míče nebyl mlapa. Tak, Filip Lám, tady pošlu na Farfana. Easy. Tak, obávaný mlapa se zatím skoro nedotkl míče, což mě hodně těší. Koho by netěšilo? No, tak to je pro nejoráci, jo. Hledal jsem tam Lewandowského, ale bohužel jsem ho nenalezl. Tak a je to tady mlapa u míče. Což se rovná, že velmi hardcore odstrčení od Tomiče, ale Dante výborně zapracoval. Ale faulinky. Žádné faulinky. Danteův čistý zákrom. Opět skloňování. Tak, toto bylo opět pro nejrát, jo. Jsem si všiml, že mám vpravo nahoře napsané Sky Sport Directa, nebo Direta, což je italský. To mám ještě z kariéry zaplé. Tak, tady máme Farfana. Ale nemáme. Nic. Budu si hlídat všechno. Fauly. Ale ne. Teď se ten malý nečko bugí z kola. Easy. Tak, můžeme jít opět do útoku. To je hru za lidi. Dneska, no. A naštěstí se to bugne na obě strany, nejenom pro mou nevýhodu.
Minule, když jsem hrál proti Vojtovi, to bylo včera, tak jsem si všechny hráče naboostoval na 99 a stejně jsem prohrál, protože Mlapa v 90. minutě... No, neprohrál, bylo to jo, jedna no, Smart Farm 90. zároveň dorovnal, no. Což jsem nepochopil, jako Alaba, To byl zápas třetí, no ale Mlapa prostě to je takový... Ať píster na lajně, ale Mlapu nevidím, tak nebudu se ani pokoušet, ale... Tak, tady Lewandowski u míče. Tady Draxler, výborně, výborně. Na Rojsa. Najdi tam ne, tady je Draxler. Julian Draxler. Yes. To je lucky sec. Byl to úplně volný, no jen vůbec nevěděl. Nechám opakovačku, jak největší nerd. Výborně z voleje, z první to tam vybušil. Tak, teď si jenom pohlídám Mlapu a není se řešit. Výborně, výborně. Jak na Lewandowské mám pořád výborné staty, má o 10 gólů víc než zápasu. Ne, Mlapa, Mlapa. Viděli jste, že přes zelenou huml se stříbrný Mlapa se úplně v pohodě pro hlavičku je. To prostě je Mlapa. To není Mlapa, to je ten jenom Mlapa. Tak, tady je Swine. Dobré, to je pro Lena Lahutka. Výborně, výborně, smázl soupeře. Lak. Laky. S Farfanem jsem to chtěl nějak prokličovat, ale jo, dobré máme. Vojta je v tlaku, tudíž dělá takové přihrávky. Ani ne. No a toto mě možná bude mrzet, protože... No. Naštěstí nebude. Dneska nějak štěstí uplynulo. Včera jsem kudu na drtí a 4-1. Výborně Mlapa podržel. Jaký Mlapa Farfán. Je taky černoch. Ne, to musí mít... No. Viděli jste, že Mlapa s Hummelsem neměl ve sprinterském souboji žádný problém, v pohodě ho přesprintoval. Hummelse. Yes. Tak a to byla úplná blbost. To se na to doplatím. Tak dobré, tak fejkovské auty. Znala, že co se stalo, nemělo se stát? Tak, Vojta. Dante sprintuj, nesmí se to dotknout. Fú. Dobré. Tak má to protiútok, ale už se jeho obrana sformovala, tudíž... Dobré. A australští křídelníci jsou nedostižní, ale tohle bylo i moc na něj. Na Rojase. Bugy. Už zase. Jo. Alaba dotíry na něho. A ne, tady Mlapa. Mlapa. Uf, škoda. Jaká škoda, dobře. Škoda, máš pravdu. Easy. Výborně, výborný skut. No, on zapíská poločas, jo, to je... Tak. Mám takový pocit, že máš jednu střelu. Tři? Ty máš jednu střelu. Jako já, jo, ale ty máš jeden gol. Lewandowski, Lewandule nic teď. Byl bych rád, kdyby Lewandule pokračoval ve svém trendu a dala na... Napa! Napa! Škoda. Naštěstí z toho nic. Kdyby platí ve fotbalání v životě, míra už nazve. Tak, na Lewanduli. Lewandule, Lewandule, ne, to bude mě Neuer, kdyby vybíhal. To bude mě Korejec, kamaráde. Ten má všechno. Ne, já jsem... On do toho vlezl.
Švajny, švajny, pracuj, pracuj pro můj tým. Ty vo. Umlz, odkopni to. Mlapa, pojďme. Tak to je špatné. Leno drží zatím. Tak, přesunu na Royce. Jaký guru dokáže mít štěstí v obraně? No Lewandowski, ale to Lewandowski nebude mě v žádném případě. Ten Lewandowski celkem těžké odstranit od míče. Levandule! To je haluzák zas. To projde vždycky. Ta Levandule je mega beast. Myslíš mapu? Levanduli. Jsem Dante. Tak, tady je S-Fine. Ale zazdíl. Nezazdíl, kdyby vyšla nahrávka, tak je to krása. No, ale nevyšlo. No, tak, ale... Tak, Marco Reus, tak toto je pro něho lahůdka snad, doufám. Není. Ale jo, má šance, jako. Markova levačka. Hlídej si mlapu Dante, hlídej si ho. Mlapa. Tak, humor zažehnal. Teďka Guru je v nepříjemném tlaku furt, mi přijde. Ale to brzo nebude, ne, lak. Laky. Dobré. Ale, Guru. Ne. Bugy. Naštěstí Korec zažehnal. Co to máš za přihrávky? Alaba, tělem, dobré. Easy, roh. Ale roh jsem ani tak nežádal, protože... Ty vole, co to bylo za roh toto? To umím a já tak debil někoho. Tak, do běhu. Kdyby se to nějak buglo, zpracování, ale nebuglo. Ty vole, jak to zachytil. A Lewandowski, Levandule! No Jer měl problémy s touto střelou. Takže aspoň ten rožiček. Dante. Pěkně, Bíster. Mě to nechtělo přepnout toho hráče, na kterého to letělo. A dobré. Ty, proč to odpískal? Ty jsi fauloval. Kde? Podívej. S-Fine, podívej, jak ho zkosil. Pošlapal, jak tank. Málo falši. Tak, Levandule, ale ne, tady bude ten Korejec. Pryč, Dante, dobré. Nesmíme, že nějak riskovat. Radši budu jenom nakopávat, ale bohužel to nevychází. Tak, tady Alaba dobře zapracoval, vysvětl přihrávku, můžu poslat na Royce, Lewandowski. Ještě ho pro jistotu poslal na zem obránce. Fauly, jasně. Však ale pro tebe, já si musím říkat jasně. Já to nechápu. Ne, však jasně, však jakože... No, souhlasím s výkonem rozhodčího. Lapa měl problémy, ale nakonec to stejí. Ne. Roy se jenom na to tak díval, na ten balón. Ale rozběhněte se někdo. No ale tak ten, ty zrovna ne. Lapa stihl nějak haluzácky nahrát v obležení tří obránců, ale teď je tady u hlavičky. Oh, Leno. Leno je celkem haluzák, no. Ale tak to by chytla, já. Tak, tady Farfán, trošku se proběhnem po lajně.
A zakončíme normálně. To jo, nikdo nestíhá. Lewandowski, tyjo, škoda. Tak, nějak to tečoval můj, tak švajněj. Farfan opět ne, nepůjdem na lajnu. Podržíme si míč. No. Ne na dlouho. Tyjo, kdyby aspoň jednu dali přesnou přihrávku, jak by, já bych byl strašně rád. Tyjo, on to stejně nějak stihne, ten stříbrný obránce. Výborně se Alaba vrátil. Ten Alaba to stejně vždycky nějak stihne, ten zlatý obránce. Škoda. Tak, Lewandowski. Prostě ne, proč to nechce projít? No, Alaba tady teď bohužel chybí. Dobré. Kurňa. Výborně, výborně. Robert Lewandowski zakončil tento zápas. Výborně. Mg. Roj tam výborně přesprintoval toho Korejce. Konečně. Sky Sport Italia HD, koně. Tak, zápas skončil proti Vojtovi. Vyhrál jsem 2-0. To se stalo snad poprvé, že jsem vyhrál. Že jsem vyhrál tak a Vojta nedal žádný gol. Nevěřím, ale dobře. Protože Mlapa většinou v každém zápase mě dal aspoň no, jeden gol. Když se podíváme na statistiky, tak takové v pohodě, na střeli jsem vedl. Tak já doufám, že se vám tento díl líbil, dejte like, odběr, napište do komentářů, jestli máme točit nějaké videa spolu, když už teď můžem konečně, že když nás to spojí. Budem rádi za jakoukoliv odezvu, ahoj, mějte se. Jo, mějte se.